Ahoj. Dneska si to dáme trošku v rokovém stylu. Zdravím tě, Jardo, on si jak sero, barunko. Vítám vás tady. Prohodím si jenom tady webkameru, hodím si na moje obvyklé místo při Planetzu a rovnou začneme. Tak jsem tam. Tam na tomhle místě se mi líbí. Není hudba moc nahlas, je to tak akorát? Vybereme si zvířatko. Na zimní zvířatka ještě počkáme. Zamavej. Teď mám kafe. Jo, tak Jarda je bez zvuku. Jardo, mávu na tebe. Ale tapíra už máme, že? To už jsme dělali tapíra. Hele, ale tygra nemáme. Nemáme tygra. Nebo máme? Máme tygra, máme. Indického. Ale nemáme... Počkej, ne, takže... Já už zapomínám, co máme. Vlastně tygra máme. My nemáme lva. My nemáme lvy. Gepardy taky nemáme, že? No, bude v tom, nebo já v tom budu mít čím dál tím větší zmatek, protože těch zvířat bude přibývat a výběr bude ubývat, že jo? Takže... Takže tak, lidi. Budou už žirafy, zebry? Dobrý nápad. Co tam dáme? Uděláme velký uděláme souboj dneska zvířat. Dneska to bude jakože můžete hlasovat jedničku pro žirafu a zebru, dvojku pro prase plus savanové plus pštrosa, trojku gepard, čtyřka panda velká. Myslím si, že dneska konkurence zvířat bude veliká. Jakube, ahoj. Fogličku, ahojky, ahojky. Vážně? Jenom jsem čekal, že někdo bude chtít vidět něco jiného, tak OK. No. Zatím vás tady ale moc není, takže těch hlasů teda moc nebude. Ale jo, už to tam skače. Ty brio, že by poprvé v historii, teďka vás tu je asi 6, takže asi jste všichni momentálně odhlasovali. Což je jedna? Jakube. Máš to na obrazovce. Proč to stavíš v neomezeném modu? Ale protože... Počkej, tady vypnu to hlasování. Já si myslím, že asi máme odhlasované. Protože se mi to tady neseká, hele. Nový emotin? Ford neschválen asi, pravděpodobně. Ford je neschválený, ano.
Fuj, že tady v ogličku nemám žádné ty, víš, ještě lidi, že jinak se to seká, Tára. Jinak se to seká, my nechceme sekající hru, my chceme prostě stavět. Miloš. Pojmenování bude, lidi. Bude. Naopak. Patriku, ahoj. No vidíš, tak nesmíš zapomenout. Neměl bych se dát ještě výš trošku. A to jsem to tam dal tak vodu oka. Tak. Ty brďo. Pardon lidi. Co je?
Už dáš jména? Ještě ne, ještě nedám jména. To si počká, ten se dočká, hele. Jsi sportu? Jakube, ano, ano, sportu. Akorát, že teďka není sníh. Tak se sportuje špatně bez sněhu. Jaký děláš? Hele, ne, nesportuji jakoby nějak ani závodně, nic to ne. Ale jako co dělám za sporty? Lyžu, od malička lyžu, miluji lyžování. Několikrát jsem byl i v Alplách na lyžích. Na kole jezdíme. Tak různě. Tak vždycky... Půl roku cvičím vždycky. Každým rokem, pak mám půl roku pauzu, pak zase půl roku cvičím. Mě to vždycky přestane bavit, jak je v posilovně strašně moc lidí. Mě to úplně nenávidím, jakože dokud je v posilovně lidí tolik, že vždycky mám ten stroj volný, tak mě to baví. Ale jakmile tam je tolik lidí, že prostě tam je, jako čekáš, cvičíš, jsi rozpumpovaný a pak čekáš prostě na všechny stroje, činky nebo něco, prostě 50 minut, tak to je o ničem. Jde o závody psích střežení. Hele, to jsem teďka viděl v televizi, že se to pořádá jednou za rok, nevím kde, teďka momentálně. A první cena je 1 000 000 euro. Nebo liber. Pospič, ahoj, ahoj. Ty, od čeho jsem se nadýchal? OK, OK. Třetí Vy vůbec nečtete ty pravidla, hele, tady. Tak se pak nedivte, že vám tady ten belerobot, že vám maže potom odkazy, jako lidi. Tam nebyl odkaz. No, napsal si, jasné, napsal si v rusku tečka ale, dohromady, ono to bere asi jako odkaz, víš. Měl tečku a pak měl připonu. No, už to vymazal, nemám ti to jak znovu povolit. Kamaráde mistr Evropy, je to ve Finsku, pár Čechů tam je. A pak jsou i pěkně dotované závody v Rusku, ale to jsou... No, ve Finsku to bylo, jasné.
Snad tisíc, ano, to bylo kolem 1000 kilometrů. To bylo teďka v televizi a jeden Čech to jednou vyhrál a druhý rok skončil druhý. Ahoj, banane. zebry a žirafy, ale. Stavíme dneska. Stavíme zebry a žirafy. Jména ještě ne, ještě nejsou. Jste všecko, všecko chtěli hned. Do prdele, pardon. Co je? Dnes se tady dneska asi udusím normálně, nebo já nevím. Lidi, nevím, netuším, ale normálně se tady udusím. Jakože regulérně se tady udusím. A v zabanu mě za sebe poškozování. No. Ne, to určitě ne. No, tak pěkně. What? To by šlo. To se vystřibří ještě, dívej se na to. To se ještě vystřibří. Přesně, banane, přesně. Přesně tak. Hotdog squad. Mňom, mňom. Zas tady je, ty vole. Vidíte to? Mňom, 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 mňom. Jestli tady to napojení. Mňom, mňom, mňom. To je úplně katastrofální, prostě. Jako lidi. Co je, Jakube? Jasně, že budou. Vydrž. Jo, pospíš, chodí. Chodí. No. Já musím zadat to v kytáru. Dobře, Ardo.
Jak to, že jsi byl bez zvuku? Hele, jsi druhý, co se ptal. To je normálně ta karafa. Co se staví? Výběh pro žirafy a zebry. Se staví. Máme to rovné. Takhle. Pořádné základy pro hajzlíky. Ty brio, to není možné. Já to ani nevnímám, že mi to vibruje. Absolutně to nevnímám. Se omlouvám, já si asi vypnu dneska zvuk, tyjo, a budete jenom koukat.
Jobtober, ahoj, ahoj. Oh, ty vole. Zdar, zdar. Ale jak se mám momentálně, se dusím a nevím proč, každou chvíli. Jinak dobrý. Jo. Přesně tak, dovej banáne. Já to musím někde, já nevím, kde se to zastavuje. A na tom, vím, že to někde jsem předtím na to narazil, že se to objeví pouze, když to je pět a více lidí. Tak, to nemá cenu ani na to odpovídat. Tady vlastně ani nepůjde, dát to, bo tam není chodník, že? No, jasné. To jsem si mohl myslet. Asi špatný. Toto? Ne. To je takový ten, jak na horách, víš? Jenom tady pro zaměstnance. Takový jako ten, víš. What? Prdel, tady potřebuji dát ty lavičky, jako mě neserte s tou hrou už. To si děláte kozy, ne? Jakože proč? Dobré. Tady jako nedám?
super. Super, skvělý. Koše, aspoň. No, aspoň koše. Duhový banane, promiň, jsem si nevšim. Ne, už, druhej už je na cestě, hele. Druhej už je na cestě, víš. Čím víc člověk, jako streamer, čím víc má prodaných předplatných, tím víc se mu zvyšuje počet počet těch, víš. Smajlíku. Nebo jako těch emotinku. Palma, a to je co tady? Toto potom. Kde je ta šikma palma? Toto. Aha, to není palma, jo, toto. OK, takže to není palma. A co je toto teda ještě? To jo, ale to měla být ještě někde taková ta zakřivená, ne? Co požívám tu palmu. To ani nevím, že to něco takového je. Jo, jo, to je to. To je tu někde, by to mělo být. Nevím toto. Nevidím.
Trošku toto pomícháme. Ty druhy mezi sebou. Je tak. Okay, banane. Axero, jestli budu hrát dneska Forzu? Asi ne, popravdě ti řeknu, že mi je úplně, tyjo, nějak divně. Jakože tak nějak zvlášť, no. Takže uvidíme, ale na 99% jsem si jistý, že Forzu hrát nebudu dneska už. Jo, divněji než obvykle, Jardo, přesně tak.
Už nevypadá to tak špatně, ne, lidi, tady toto. Necháme tak, nebo ještě tam něco přidáme? To je žirafa. Moment, moment. Abstraktní krk žirafy. Zrcadlovi? Jak zrcadlovi? Na to nic už jakoby... Fakt to je jako, že by to mohlo jít, že použít, jakoby... Jo, ha, to je jako jasné, to je jeden na druhej. To je to stejné, ale zrcadlově, jasné, jasné, chápu. Takže to můžeme tak aspoň dát třeba do toho. Tak, tak, banane. Předpokládáš velmi, velmi dobře. Zlaté obludišťaka tomu chlapci. Kolik ti je, banane? Tak to jo, banane, no. Ale banane, umím počítat, v pohodě. Myslíte na to, na co já?
No doufám, že nebudu nemocný. Dirty Jane, ahoj, ahoj. Ještě tady mi něco chybí, ale aby to tak bylo takové... Co bych tam ještě, co? Já vím, co tam dáme, hele. No, tam nějaké... No, tyjo, nevím, hele. Jak mě... Nemůžu týden dovolené. Hej, tak to je cool, tahle žirafa je cool. Prostě taková úplně wow. Tyhle barvách, to je úplně, to se mě líbí. Tady půjde žirafa. Ještě. Krnění mi nepomůže.
Vezmeš tady ten. Zas moc bíla, že? A když jsme to dali na co druhej, takhle. Nebo jenom tak. Když tady ten. OK, bananku. Tak zatím ahoj, ahoj. OK, Axero, OK, OK. Zatím. No, může bejt. Může bejt. Brana se špatným směrem, děláte si prdel.
Dobře, Peťo, dobře. To můžeme udělat níž. To ještě to zvládneme trošku níž. Udělat co? Dobře, dobře. To už je venku.
si až prdel. Dneska se nějak ta stavba komplikuje lidi. No dívejte se na to. Tak. Takže jdeme kupovat zvířata. A pak vám to remknu. Takže žirafa. Kolik čeho potřebujeme? 4 samce až 8 samic. Wow. Takže jo. Cool maniak. Děkuji, děkuji. Za suba. Thank you.
Kolik jsme nakopili? 3 samce máme. Takže samice. 4 samce už máme. Takže ještě koupíme ze 2 samice. Nebo necháme tak, necháme 4 a 4. Mafie, ano, mafii jsme dneska dohrali odpoledne. Takže tak a zebry, ještě dáme zebry. Vidíte tu někde zebry lidi? Tak, zebry. Podíváme se, jak jsou zebry na tom. 3 až 6. Jeden samec, takže koupíme jednoho samce a 4 samice koupíme třeba. Takže jednoho samce. Tak, samce a 1, 2. 3. 4 samice. Takže tady vidíte lidi? Ne, ne. Jo, máme 4 zebry, samice, jednoho zebraka, 4 žirafy, samce a 4 samice. Takže to je 8 plus 5, to máme 13. To máme 13, takže já vám odemknu až 13. Tady, pojmenuj si zvíře. 13. Máte jich otevřených 13 lidí? Tak. Můžete začít jmenovat. Já si zatím odskočím, můžete tam posílat jména, jestli chcete, na žirafy a zebry a hned jsem zpět. Tak, ok, už tam nějaké jména padají, takže já si zatím označím všechny ty zvířatka. Poslat do zoo sem. Uložím si to. A pouštím je zde. Do výběhu. Venco, ahoj, ahoj. Jo, dobrý. Už se to nese.
Už se to nese, lidi, už se to nese. Dívejte se, už se to nese. Dívejte, zavod. Zavodíme. A tady jsou první dva ve vedení. Co, zelená kšiltovka nebo hnědá, to vyhraje. Co, asi vlasy. Kdo vyhodí dřív krabici? No kurde, to se zamíchalo, to nešlo vidět. Ty brďo, tak to je lidi vychytané přesně na chlup. To už se to tu otevírá všecko. Víte, tu máme... To je normálně... To je normálně to. To je normálně drak. Tak jo, takže vememe si tady pětihlavého draka. Počkat, oni běhají po travě? To je nějaké divné, ne? Proč běhají po travě? Já jsem chtěl písek. Tak to je pěkně odporné teď, co jsem tu dělal. No, jo, Jakube, dobré. A nejdřív tu děláme... Dáme písek. Já vím, že to je špatně teďka, že tak nemá být. Tady dáme ten kamen ještě. Tady dáme kamen. Dobré, kamen máme. Trava vysoká. Tu dáme takhle sem. Trava vysoká. To tam moc nechceme. Počkej, já jsem tam chtěl ještě udělat nějakou tu vodu. No ve finále bychom to mohli aj jako teoreticky zvětšit. Ale uděláme tu vodu nějakou. Vypneme tady ty kolize, protože to bude dělat bordel zase. Co kde uděláme? Tady uděláme vodu.
Zatím jo, hele, zatím jo, ven co? Dneska určitě ne. Lidi, dneska určitě nebude. Nemůžeme tady doutníčkovat každý den, ještě to tady cítím v tom pokoji, popravdě. Co je doutník? To je tabak smotaný. No zas tady chcou utracet svoje hlavy, abych si dal ty vole doutník. Chápeš? Máme tu hodně vpisku. Tak vpisek prostě nebude. Je to žem, ale není, dívej se, jako tu má 3800 požadovaná a mám 5400, takže je to dost velké. To zasahuje, no nevadí, nevadí. Ne, nebudou to mít víc druhů zvířat, budou to jenom dva druhy zvířat.
Jsme měli něco jim postavit na to, že jo, jako přístřešek. Tak, určíme si nějakou tu výšku. Já si myslím, že to musí být minimálně takhle vysoký ten strop. Když si něco postavíme. Jo, jo, už mi je leperdo.
Tady Kelly. Ahoj, ahoj. To je jenom dobře, Kelly. Děkuji, děkuji. Takže jestli ti vyskákou v doporučených, tak asi sleduješ hry, které taky streamuju. Jaké hry sleduješ na Twitchi, Kelly? A děkuji ti za follow. Nejdu s tím dolů? Jdu, že jo? No, jdu s tím dolů, ale nevadí, hele. Možná to ve finále bude vypadat dobře. Když to bude takhle odstupňované. Tarkov GTA 5 CSGO, wow. Ale o Tarkov uvažu pořád. Jestli si to pořídit nebo ne. GTA 5 mám, tu jsem tam hrál. CSko to jsem nainstaloval, párkrát jsem hrál, ale jakože jsem to nikdy nehrál. Jakože hrál jsem naposledy CS 1.6. Ten Counter Strike, že jo? Tu, no 1.6, no. A to už je jakože hodně jako dávno. A ETSka tež hravám, ale teďka mám chvilku pauzu od ETS. Takže tak, no. Forzu hraju. Teď jsem dohrál Mafii. Včera. A tady se to nahoře vlastně nehodí, že to je nakřivo. Ne, tak, necháme to tak. Axero, to se ptáš Kelly, nebo se to ptáš mě? Mě? Hele, já nestaruju žádné streamery.
Jo. Přesně tak, Kelly. Já si musím tady udělat takovou nějaký... No, ať... To mám venku, prdele. A já jsem myslel, že jako Kelly, že Kelly je jakože spíš babská přezdívka. A Standa je zase jako panska, tak teď nevím. Teď nevím, co si zač. Jo, tak to jo. OK. To asi bys měl. Pokud nechceš, já tě pak otravuju nějací synci. Kam to dáme? To je moc velké.
Tak u holek to je takové, jako když má, jakoby, neříkám, že typicky mužskou přezdívku, ale jako tak je to také normální, jakože, ale jak má chlap víc takovou, jakoby, nevím. OK, ven co? Nevím, použijem to k něčemu, tady toto, tu druhou stranu. Ještě uvidíme, co s tím pak uděláme. Zatím to necháme tady takhle. Tak, co tu máme? Jdeme na to, lidi. Takže tady máme od Jakuba, žirafa, samice. Ale počkej, nejdříve tady pojmenuju všechny takhle. Zebry, kde jste zebry? A ještě uvidíte, co máte volné. Takže tady tahle, to je samec. Tady to je pan přechod. Počkej, to má být zebra. Sorry. Jsem to zdal nějaké divné. Žirafa tady od barunky Melman. Melman. Splněno. Žirafa samice od Jakuba. Paní Vysoká, paní Vysoká, OK. Jakube, paní Vysoká. Hele. Žirafa. Samice, žirafy. Emily. Emily, OK. Splněno. A teďka jdeme tady na... Hele, máme tady jenom...
Co tu máme? Zebra, samec, jméno pan Přechod. Hele. Zebra Hale. Hele, takže toto bude pan Přechod. Samice bude Hale. A ještě tady máme Stripes. Tak. Takže jestli chcete dvě samice, zebry, to jsou volné. Dva, tři samci, žirafy a dvě samice, zebry, žirafy. Ano, žirafy. Jsou volné. Na pojmenování. A ty už tady. Ty už tady leží. Proč to mám tady? Prohl tak debilně. Příroda. Kamení. Dáme si tady ještě kamení lidi. Protože bez těch kamenů ty výběhy vypadají strašně takové úplně o ničem. Takže to musíme ještě... Zase si ještě třižit to. Ale já nevím, jak dlouho mi to tady bude smrdět v tom pokoji. Nebo smrdět, jako to... Mě to voní, ale jakože jde to tu cítit, no. Jestli chápeš. To je někdo v krabici. A moc se mu tam nelíbí, bo se to hýbe. Hele, Stando Kelly, jinak když si změníš přezdívku, tak dva měsíce ji potom nemůžeš opět měnit, jo, jenom tak pro upozornění, protože já jsem se s tím tak trošku vydupal. A pak jsem musel čekat, hele, než jsem si mohl změnit přezdívku. Pamatujete si ještě, jako jsem měl přezdívku? No to je ta palma, co jsem hledal celou dobu. Tam nahoru. Jak se to jmenuje? Kokosová palma, kdy tam byla? Jsem si nevšiml vůbec, ty vole.
A. Tu máme zažirafováno. Jo, vypadá, no, ale není. Řekl bych, že ne, není, ale. Jo, je, ty vole. Už je malej. Do prdele. Lidi, do prdele, lidi. A my ho nemáme kam zvětšit. Prostě ho nemáme kam zvětšit. Maximálně můžeme ubrat zvířata. No, proč? Jaký jsi chtěl udělat, nebo co? Co lepší? Bylo to mi lepší takhle. A jich tu jak myši, že? Bohužel.
Není každý den k posvícení. Ale ty jako, jak tak srovnám, jak vypadají ty výběji v reálu, tak si myslím, že by to teoreticky jako mohlo být toto. Oni to tež mývají takové, vemte si, jak to mají v Praze ten výběh. No a co jako Jardo? Co na tom divného jako? Tak tak můžu vyslovovat, ne? To nebyl přeřek, jsi tak řekl schválně. Nebo on... Jo tak, jasné, jo. Jo, to jo. Ah, jo. Jo, že jich tu je. Že jich tu je. No nic, lidi. Tak co, končíme pro dnešek, nebo mě překecat ještě zůstat a dáme něco jiného?